Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Polabská nížina Pardubického kraje. Labe, pastviny, nádherní koně. To jsou Kladruby nad Labem. 26. května se zde setkali zástupci obcí příbuzných názvů. Toto historicky první setkání započalo na obecním úřadě, kde kromě vřelého přivítání byly vzájemně předány dárky a nesměl chybět ani zápis do obecní kroniky. Úvodního slova se ujala starostka obce, inženýrka Lenka Kodhardová. Já bych vás teda velice ráda přivítala v Kladrubech nad Labem. Jsem velice ráda, že jste přijeli a přijali teda naše pozvání. Je to opravdu historicky první setkání zástupců obcí Kladruby, Kladrubce a Kladěruby. Ty jsem objevila úplně nakonec, ale bohužel teda se mi tam nepodařilo úplně skontaktovat. Každopádně jsem ráda, že jsme tady takto. Byla bych velice ráda, kdybychom se do budoucna samozřejmě nějakou formou scházeli. Uvidíme, jestli interval bude dobrý roční nebo dvouletý, zkrátka, anebo častější, samozřejmě můžeme. Všichni vlastně jste dostali opravdu tu mapičku a ty kontakty, že můžeme udržovat přátelské vztahy mezi sebou, že se můžeme potkávat buď takto organizovaně, anebo samozřejmě individuálně, když pojedete někde okolo, že jo, poblíž, tak si řeknete, ha, tady máme Kladruby nebo nějakou další hezkou vesničku příbuznou naší, takže se tam zastavíme a popovídáme. Pohovoříme, jak vlastně žijete v té vesnici, no a vlastně se můžeme vzájemně inspirovat. Já si myslím, že je to taky užitečné z toho důvodu, že každý jako dělá v rámci možností, že co může. Pokud je to město, tak samozřejmě ta situace je možná trošku jednodušší, když my jsme zase takové malé vesničky, no tak v rámci možností vždycky děláme, že to, co můžeme, co uvícháme, čemu stačíme. Takže dámy a pánové, na zdraví. Po zahájení setkání se zástupci jednotlivých obcí přesunuli do nedalekého císařského hostince, kde v krátké prezentaci představili své obce a města. Dneska už jste byli uvítáni v obci, předpokládám, tady paní starostko. Takže pojďme dál. O historii zrodu názvu Kladruby a samotné obci vyprávěla Lenka Gotthardová. A protože v našich českých i moravských zemích byla spousta krásného zalesněného prostoru, tak prostě ten prostor byl odstraňován, lesy míceny a klády se teda rubaly. Tady dokonce v Kladrubech se vypráví ještě jedna taková záležitost, že ty stromy, které tady kdysi teda rostly, tak byly také velké vzrostlé duby a ty duby se teda také kácely a posílaly se po Labi až do Hamburku a z Hamburku taky zase dál teda lodí až do Amsterdamu a tvrdí se, že teda Amsterdam je vystavěn na dubech, které pochází tady z toho našeho okolí. Tak těžko říct, jestli je to opravdu tak. Slova týkající se historie i současnosti národního hřebčína se ujal inženýr Jiří Machek, ředitel národního hřebčína v Kladrubech nad Labem. Vždycky jsme mluvili o tom, kde jsou ještě jaký Kladruby a tak dále. Přesně ty příběhy, o kterých tady mluvila paní starostka, ten poslední byl asi před 14 dny, natáčí se tady pořád o hřebčíně, vezli herce Táborskýho, ale samozřejmě zase vezli někam k vám do jiných Kladrub, takže jsme tady se museli čekat několik hodin, než ho přivezou, protože se putoval po vlastech českých. I v době, kdy je internet a navigace a všechno možný, tak stejně ty příběhy pořád pokračují dál. A pořád se mluvilo o dalších Kladrubech a tamhle jsou Kladruby, ale nikdy vlastně nedošlo k tomuto setkání. A dnes k tomu došlo, takže to za to patří velký dík teda paní starostce, paní Žirice Gotthardové, že teda se tohoto úkolu ujala. My vlastně Národní hřebčín Kladruby nad Labem, my jsme teda státní příspěvková organizace zřízená ministerstvem zemědělství. Samozřejmě naším úkolem, když bych to strašně zjednodušil, tak je vlastně chránit, uchovávat a dále rozvíjet a důstojně prezentovat národní kulturní dědictví, kterým je samozřejmě hřebčín jako takový a potom plemeno starokladrubského koně.
Národní řepčín se skládá ze dvou řepčínů, a to teda z řepčína v Kladrubech nad Labem, kde jsme dneska, ale vedle toho máme ještě sesterský řepčín ve Slatinách a ten je odsud vzdálený asi tak kolem 35 km. Staropradovský kůň, k čemu byl původně určen, to znamená, aby sloužil císařům a králům, tak vlastně k tomuto původnímu účelu je používán dodnes. A to díky tomu, že vlastně staropradovské koně využívají dánské královské stáje, protože v roce 1994 se podařilo řepčinu prodat první šesti spřeží do Dánska a vlastně od té doby, už je to přes 20 let, se pyšníme tím, že jsme dvorními dodavateli našich koní do dánských královských stájí. Zajímavý je dále to, že právě dárové nám přislíbili účast na tom Dni starokladrubského koně, což je ta akce, kterou chystáme a která se bude konat v sobotu. Takže oni přijedou se šesti koňma, který mají od nás, přivezou originální zlatý kočár královny z roku 1840, což by měl být takový vlastně nejcennější kočár královský, který v Dánsku je. Odpolední program pokračoval prohlídkou zrekonstruovaného hřebčína, kostela i přilehlého zámku. A jak se tu návštěvníkům líbilo? Bylo to tu nádherný. Hrozně se mi tady líbilo, ty koně a veškerý celý ten prostor je tady nádherný. Máte to tu nádherný, samozřejmě, že my jsme Kladruby o trošku menší než vy, takže máme tam toho majetku, co jsme viděli, taky poměrně dost, ale takhle krásně opravený a zrekonstruovaný to nemáme, teda to se musíme ještě snažit, takže přejeme vám hodně úspěchů a ať se vám daří dál. Bylo to nádhera, moc děkujeme a těšíme se do Kladrub u Stříbra a potom u nás na kostelíku v Kladrubech u Vlašimi. Tak jsem ráda, že jsme se sešli vlastně dnes, 26. května 2016, zástup teda obcí Kladruby a příbuzných názvů. Sešel se nám poměrně hezký počet 10 obcí, které nosí tento název a všichni vyprávěli o těch svých obcích, případně městech, protože třeba Kladrub musí být souměstem velice pěkně a bylo vidět, že to své místo spravují teda velice rádi, s velkým nadšením a takže ukazovali, co všechno se tam teda děje a to nadšení teda určitě bylo takové, že se budeme v budoucnu scházet, už je naplánovaná první akce na příští rok, sejdeme se v Kladrubech u Stříbra.